Téměř 1000 základních škol je už přihlášeno do nového ročníku Saska olympijského víceboje, který bude děti od 1. do 9. tříd provázet celým školním rokem. Výsledky minulého jarního pilotu ukázaly, že rozhýbat české děti je prostě potřeba. U některých disciplín se současná generace výrazně zhoršila. Třeba do dálky skáčou současná 16-letá děvčata v průměru o 30 cm méně než před 15 lety. Sport je součást toho zdravého životního stylu a já si myslím, že je potřeba to podporovat a hlavně podporovat pohyb u mládeže, protože je to v některých směrech opravdu takový jako smutný. Já musím říct, jelikož zase jdu vlastně, děláme tenisovou školičku a teď poslední dobou má čím dál tím víc dětí, pomalu nestačí kapacita kurtu, takže jsem za to strašně ráda, že jakoby ty děti to baví. Těch dětí je hodně, ale samozřejmě na ulici běžně člověk prostě potká děti, které jdou ze školy rovnou domů a nic nedělá. Já, jak jsem i z Krkonoše takhle, tak tam těch dětí tolik není, takže jsem vždycky myslela, že to není zase takový problém, ale když jsem teďka víc v Praze, tak je to víc toho, než jsem si myslela. Fyzičku, no. Vy jste ambasadorem Saska olympijského víceboje, jak chcete objíždět ty základní školy a ty děti, když budete pořád na sněhu? No, to je hlavní problém. Ta myšlenka je moc pěkná a já jsem rád, že se na to můžu podílet. A myslím si, že to bude rozhodně o druhé polovině školního roku, co se týče návštěv škol. No. Ondro, díky a hodně štěstí v závodech a hlavně, ať drží zdraví. Já děkuji.